Dobrý den. Doufám, že ten stream funguje. Tak já vás vítám na dnešním webináři, který pořádá projekt Podpora sociálního bydlení, který je realizovaný Ministerstvem práce a sociálních věcí a Platformou pro sociální bydlení. Budu hrozně ráda, když v průběhu vysílání budete klást otázky, buď tady přímo do komentářů ve streamu, nebo můžete použít Slido, na který je odkaz dole pod videem. Při kladení dotazu se prosím představte a řekněte i, ze které jste organizace. Zároveň vás prosím o vyplnění prezenční listiny a evaluačního dotazníku, na které také najdete odkaz dole pod videem. Ráda bych vás taky pozvala na zítřejší webinář, který se jmenuje Podpora v bydlení v době krizových opatření, a své zkušenosti představí lidé z projektu Housing First Brno, z Centrumu a z Českých Budějovic. A teďka už bych se pustila přímo do té prezentace, která se dneska bude věnovat dokumentům a individuálnímu plánování v Housing First. Budu mluvit asi hlavně o svých zkušenostech z Brna. Opravdu budu ráda za vaše dotazy, aby to i pro vás bylo co nejužitečnější. Na začátek bych vám ráda něco řekla o složce klienta, kterou je opravdu možné maximálně přizpůsobit potřebám vaší organizace. Trošku asi jiný obsah to bude mít u pracovníků, kteří jsou zaměstnaní přímo pod obcí. Možná trošku jinak to bude vypadat u neziskovek, které přece jenom možná mají víc pravidel a jsou možná víc vázaní zákonem o sociálních službách. A důležitý je taky všechno konzultovat s pravidly okolo GDPR. A věřím, že na to určitě máte nějakého svého člověka v organizaci, který vám když tak poradí nebo ví, jak ty věci mají být nastavené. A ta složka by měla obsahovat všechno důležité o klientovi, a hlavně by ty informace měly být aktuální, protože přece jenom se může stát cokoliv a je dobré, abyste byli zastupitelní, aby vaši kolegové, kteří vás budou zastupovat, věděli, jak toho klienta sehnat, věděli, kdo je třeba jeho pracovníkem na úřadě práce a podobně. Zároveň jako uznávám, že v tom běžném provozu nemusí být úplně jednoduché tu složku držet aktuální, ale stojí to za to. Klienti by měli už od začátku vědět, že nějakou jejich složku máte. Už jenom vlastně i díky tomu, že budou podepisovat spoustu souhlasů a tvořit s vámi spoustu dokumentů. Měli by vědět, kde ta složka je, kdo všechno se do ní dostane a co tam je uložené. Může se taky klidně stát, že se do toho ty klienti budou chtít podívat a je to úplně v pořádku a měli by mít tu možnost. Tak ve složce jako takové můžou být základní informace o tom klientovi. Kontakty na další sociální nebo jiné pracovníky a jiné vlastně součásti té klientovy sociální sítě. A tohle je hodně důležité, záleží hodně na vás, co vám vlastně vaše organizace umožní. A jestli tam budete moct mít zapsané i třeba rodné číslo toho člověka, jsou situace, kdy se to může hodit. Přece jenom ta cílová skupina opravdu Housing First Classic klientů
prožívá dost často situace, které se těžko naplánují a může se stát, že se vám opravdu vyplatí mít o těch klientech těch informací co nejvíc. Určitě stojí za to tam mít opravdu rozepsané jednotlivé sociální pracovníky z jiných sociálních služeb. Naprosto zásadní jsou lidi z úřadu práce. Můžou tam být i kontakty na lékaře, psychiatry. Vždycky taky záleží na dohodě s tím klientem, jaké informace vám vlastně jako bude ochotný poskytnout. Dále tam můžete mít dohodu o spolupráci, o té budu mluvit později, stejně tak kopie nájemní smlouvy, evidenčního listu. Pokud ten člověk si u vás bude chtít uschovat klíče a vaše organizace něco takového umožňuje, tak je opět fajn to mít sepsané. A nějaké dohody o sdílení informací, protikrizový a individuální plán, případně cokoliv dalšího, na čem se domluvíte. O tom teďka vlastně budu mluvit dál. Tak, dohoda o spolupráci. A záleží opět na pravidlech vaší organizace, jak moc musí být formální. My jsme se v Brně snažili to udělat co nejvíc přívětivé pro toho klienta, ať už graficky nebo i tím jazykem. A vlastně šlo jako o dokument, který byl užitečný jenom pro nás jako klíčový pracovníky a toho klienta samotného. Tím, že jsme pracovali pod obcí, která tady tyhle dohody nevyžaduje, tak to bylo vlastně jako dokument mezi námi a tím klientem, který nám na začátku umožnil si vyjasnit nějaká základní pravidla. A to je, jak často se třeba budeme potkávat, že je potřeba, aby nás ten člověk jednou za čas pustil do toho bytu. A víceméně to i vyjasňuje to, že jsme tam vlastně pro toho člověka jako jeho podpora víc než třeba kontrola. Určitě stojí za to, aby dohoda o spolupráci a teoreticky i jakékoliv jiné dokumenty byly graficky zajímavé. My teda v týmu nejsme žádný lidi s vystudovanou grafikou nebo designem a podobně, takže nám docela dobře posloužil program canva.com. Je to webová stránka, ty základní funkce jsou zadarmo a i s tím se tam dá uživatelsky poměrně jednoduše vyčarovat docela pěkný dokumenty. Znovu bych zdůraznila, že je opravdu důležité, aby ty formuláře a dokumenty byly pro ty klienty srozumitelné, klidně i napsané větším písmem, aby to dobře přečetli, psané co nejjednodušším jazykem. A pokud i to někteří klienti úplně nezvládnou, tak se opravdu vyplatí to s nimi pomalu projít. A já vám teďka ukážu kousek naší dohody o spolupráci z Brna, kterou jsme používali. Je to vyfocená jenom půl stránky a je to právě tvořené v té kanvě. Vlastně jsme tam hlavně zdůrazňovali těm lidem, že je důležité platit nájem, být dobrým sousedem, spolupracovat se sociálními pracovníky. To jsou vlastně jako jediné tři zásadní podmínky. A dále je tam vysvětlené všechno. Všechno ostatní níž, ale vyfotila jsem vám to hlavně kvůli té grafické formě. Tak, další kapitolou jsou kopie dokumentů. Opět tím, že sociální práce s klasickými Housing First klienty může být opravdu někdy dobrodružná. A nikdy nevíte, co se úplně stane, tak se vyplatí mít ve složce okopírované nájemní smlouvy, evidenční listy, případně další dokumenty, které s klientem uznáte za vhodné, že je potřeba mít okopírované. Originály by měl mít vždycky u sebe ten klient. Spousta lidí, kteří žili úplně bez přístřeší dlouhé roky, se kterými jsem měla možnost pracovat, se tomu ze začátku hodně bránili. Nechtěli mít dokumenty u sebe, protože měli strach, že je ztratí nebo že jim je někdo ukradne. A na druhou stranu po nastěhování mají oproti ulici velkou výhodu, že mají prostě zásuvku nebo šuplík, byť třeba v kuchyňské lince, kam si ty dokumenty můžou ukládat.
Vždycky by ten klient měl mít kontrolu nad svými doklady, takže i když to občas může způsobovat komplikace, když třeba na úřadu práce chtějí vidět originál nájemní smlouvy nebo na jiných úřadech a ten klient to bohužel opravdu ztratí, tak většina dokladů se vždycky dá pozhánět znovu. Samozřejmě jsou situace, a to je opět na zvážení každého pracovníka, každé organizace a na každé individuální situaci, kdy může být opravdu i pro toho klienta bezpečnější a potřebné, aby nějaké originály, případně i doklady měl u sebe uložený sociální pracovník. Může to být třeba v případech, kdy ten člověk začne trpět opravdu těžkou demencí a ještě není vyřízený opatrovník, nebo v jiných situacích, které se prostě těžko předvídají. Je fajn být v tomhle flexibilní a počítat s tím, že se ty situace můžou stát. Na druhou stranu primárně by bylo fajn mít u sebe opravdu jenom ty kopie. A podobně tenkým ledem je i uschovávání lékařských zpráv nebo jejich kopií, protože obsahují citlivé údaje o tom člověku. Stojí za to se poradit s vaším vedením nebo právníkem, jestli je v pořádku tyhle doklady u sebe mít nebo mít ty kopie. A jestli třeba stačí mít podepsaný od toho klienta vyloženě papír, že vás žádá o to, aby měl tyhle dokumenty s citlivými údaji uložené u vás ve spisu, a nebo jestli to prostě nebude možné vůbec. Opět můžou být situace, kdy je výhodnější mít tyhle údaje, tyhle doklady i u sebe ve složce. Tak dalším dokumentem, který jsme se s klienty snažili vypracovávat, je takzvaný protikrizový plán. To je často ideálně na jednu stránku, může být rozpracovaný třeba i na víc stran a potom z něho udělaný takový výcuc. Je to dokument, který vznikl primárně v oblasti práce s lidmi s duševním onemocněním. A je to plán, který sestavujete s klientem pro situace, kdy se ten člověk dostane do krize. Je tam vlastně popsaný a velmi stručný a jasný návod, jak v té krizi postupovat. Háček je trošku v tom, že je potřeba ten plán sestavovat v době, kdy ten váš klient je stabilizovaný, cítí se dobře, má případně náhled na svoje onemocnění, nebo je prostě jako ve stavu, kdy je mu fajn a je schopný se vlastně na tu krizi nějakým způsobem nahlížet z odstupu. To může trvat docela dlouhou dobu v momentě, kdy s tím člověkem začnete pracovat při nastěhování do bytu, protože to je pro ty lidi opravdu zátěžová situace a může trvat i třeba několik měsíců, než se do nějaké stabilizované situace dostanou. A pak je opravdu dobré tu situaci vyhmátnout a na ten krizový plán si sednout a opravdu jako využít tu šanci, že tomu člověku je teď zrovna dobře a je fajn se prostě nad tou krizí zamyslet. Protože v době, kdy ten člověk není v pohodě, tak tohle s ním úplně nevypracujete. Byť protikrizové plány vznikly hlavně v oblastech práce s lidmi s duševním onemocněním, tak je velice vhodný i pro lidi s jakýmkoliv typem závislosti, protože tam hrozí různé relapsy nebo nekontrolované užívání. Je to vhodné pro domácnosti, kde se vyskytuje domácí násilí a možná by i každý z nás dokázal vymyslet nějakou krizi, která se mu může stát a na kterou by možná chtěl být připravený. Myslím si, že se to opravdu může hodit komukoliv a je zase na tom klientovi, jakým způsobem ty situace ozvučí. Vlastně si říkám, že je možná fajn, když
ten plán nebudete vlastně vytvářet hned úplně na začátku, ale až po nějaké době od zabydlení, kdy určitě ke spoustě krizovým situacím bude docházet a budete se moct s tím klientem potom na ty situace podívat zpětně a jak vlastně využít jako zkušenost pro tvorbu toho plánu. A v plánu by měly být zodpovězené otázky, jako jak ten člověk pozná, že se cítí dobře, a naopak, jak pozná, že se ta krize začíná blížit, že se ten jeho psychický nebo i třeba fyzický stav nebo situace v té domácnosti začíná zhoršovat. A jestli existují nějaké kroky, jak zabránit tomu, aby se ta krizová situace rozvinula. Jaké jsou jeho zdroje podpory, jaké faktory nebo lidi nebo přístupy to naopak můžou zhoršit. Pokud se ta krize rozvine, na koho se kdo má obrátit, co má kdo dělat. Těch, jo, že vždycky záleží, který člověk má co dělat, mělo by to tam být popsané. Měly by tam být případně i kontakty na lidi, kteří tomu klientovi můžou pomoct, ať už je to psychiatr, někdo z rodiny, nějaký známý kolega a podobně. V momentě, kdy je ten plán vypracovaný a měl by být pro toho klienta opravdu přehledný a ideálně na jednu stranu, tak by ho měl mít ten člověk uložený na místě, kde ho bude mít rychle k dispozici. Může to být třeba nalepené na ledničce. Není úplně ideální, aby to měl zahrabané na dně složky se všemi jinými dokumenty k úřadu práce, nájemní smlouvy a všech dopisech od exekutora. To úplně není to pravé místo. Na druhou stranu chápu, že jsou lidi, kteří to třeba nebudou chtít mít úplně na očích. Možná vnitřní strana dveří, nějaké skříňky, kde to může mít nalepené, by mohlo teoreticky fungovat. Já jenom hrozně doufám, že nemluvím do prázdna, že tady někdo je. Tak, posuneme se na další slide. A individuální plán. Individuální plánování v Housing First je velmi důležité, je to vlastně jeden i ze základních principů Housing First, ale my jsme se u nás v týmu ty plány snažili dělat tak, aby byly opravdu přínosné pro toho klienta a vycházely z toho, co ten klient opravdu chce. Díky seznámení se s různými přístupy jsme zjistili, že je docela důležité mít nejdřív zmapovanou situaci a možná i trošku osobnost toho klienta, a aby si opravdu ona nebo ona sama řekli, co chtějí. Protože mám i jako ze své zkušenosti pocit, že se často stane, když nastoupíme takovou tou frontální sociální práci, jako pojďme plánovat a co byste chtěl v životě dosáhnout a jak to teda jako chcete dál, tak vám ten člověk nadiktuje, že chce chodit do práce a doplnit si vzdělání a podobně a přitom to možná sám úplně nechce. A často se nám stávalo, že jsme potřebovali vlastně i třeba na poradách, kdy jsme se snažili víc zamýšlet nad individuálním plánováním toho člověka, jsme identifikovali zakázky naše a zakázky toho klienta, které často šly vlastně úplně jako odlišnými směry. A pro toho klienta bylo třeba důležité si dovybavit domácnost, možná nějakým způsobem řešit trávení volného času, řešit vztahy s lidmi a přáteli a známými, kteří zůstali na ulici a on teď vlastně třeba neví, jak se k ním chovat. Plácnu, to jsou takové jako příklady. Když to pro nás jako sociální pracovníky bylo mnohem větším tématem to, že ten člověk vlastně v noci vůbec nespí,
má velké problémy s pitím, veškerý příspěvek na živobytí utratí během týdne za čučo a potom už vlastně má problém si pozhánět peníze na jídlo a podobně. A opravdu se nám osvědčilo netlačit na ty lidi. A my si vždycky říkáme, že těch 15-20 let na ulici opravdu byť sebe intenzivnější sociální prací nevymažeme za 2 měsíce, za rok, dost možná ani za 3 nebo za 5. A vždycky stojí za to mít s tím člověkem dobrý vztah. Takže se nám hodně osvědčily právě techniky motivačních rozhovorů a to, čemu jsme s kolegyněmi říkali, zasévání semínek, kdy s tím člověkem vedete víceméně neformální rozhovor a zkoušíte tam tak jako lehce přinášet ty témata, možná i v těch otevřených otázkách. A ono se opravdu stává, že ty lidi to slyší, trošku si to přežvejkají v hlavě a trvá to třeba 14 dnů, někdy 2 měsíce a najednou s tím tématem, které jste tam trošku jako napinkli, přijdou sami. Hodně typickým příkladem bylo, když jsme měli jednoho klienta nastěhovaného a on prostě nevěděl, co s tím volným časem. Zároveň hrozně rád poslouchal hudbu, četl knížky, četl přírodovědné časopisy. A kolegyně mu navrhla, jestli by nechtěl začít chodit do knihovny. Vyprávěla mu vlastně o tom, jak to vypadá v knihovně, co tam všechno je, kolik to stojí, jak to tam vypadá. A on se tomu ze začátku docela bránil. Ona to téma úplně opustila, řešili spolu jiné věci a opravdu asi po měsíci se ten klient najednou ozval a říká, hele, tak jako zajdeme do té knihovny, mě by to zajímalo. A začalo to fungovat a od té doby se tam pravidelně půjčuje knížky. A v sociálních službách si myslím, že je hodně často běžný, že ty individuální plány jsou sepsané, dlouhé, hodně strukturované, možná se pletu, ale v housing first tím, jak ti klienti jsou vlastně pestří a každý má hodně jiné potřeby, hodně jinou povahu, často i úplně jiné intelektové schopnosti, tak se vyplatí k tomu plánování přistupovat opravdu kreativně a maximálně ho přizpůsobit v povaze toho člověka. Pokud je někdo hodně vizuální typ, lepí si obrázky v pobytě a potřebuje si všechno psát, tak se fakt vyplatí si s ním sednout klidně i k většímu papíru, vyzkoušet si kreslit různé diagramy, klidně i pracovat s kreslením, s obrázky. A hodně zajímavé tady pro ty grafické čtěji zaměřené lidi a vlastně teoreticky i pracovníky je individuální plánování zaměřené na člověka, které vyučuje KVIP. Tohle není placená reklama, ale sama jsem na jejich kurzu byla a přišlo mi to hodně, hodně zajímavý. A ten právě pracuje hodně, hodně s kreslením, slepením obrázku. Je to hodně jako vizuální styl. A myslím si, že jsou typy klientů, kterým to může hodně vyhovovat. Na druhou stranu to klade docela velké nároky na toho pracovníka, protože je potřeba k tomu mít ideálně spoustu různých fixek, pastelek, štost časopisu, lepidlo, nůžky. A pokud za tím klientem docházíte do domácnosti, tak je fajn to mít všechno nanošené sebou. Ne vždycky je doma to bezpečné prostředí, kdy si to ten klient vlastně s vámi může vytvořit. A ne vždycky se stane, že nanosíte všechny podklady pro plánování a ten člověk má zrovna náladu a plánovat. Takže se pak může taky stát, že na 5 schůzek taháte kabelu s hromadou papírenských pomůcek a není z toho nic. Na druhou stranu toho může stát za to. Pak jsou taky klienti, kterým je tohle nepříjemný, stydí se, nechtějí nic malovat ani lepit a tam je úplně v pohodě mít prostě napsaných pár bodů na papíru. Pracovala jsem s člověkem, který měl poruchu osobnosti, trošku řízlou depresema a schizofrenii, takový jako hodně
složitý a on neustále přinášel nové zakázky a nová témata, které ale zase během týdne opouštěl a přinášel nová. Takže jsme se jeden moment hodně cyklili ve vytváření stále nových a nových plánů, jejichž realizace se ale nikdy neuskutečnila. A nakonec jediné, co se nám opravdu osvědčilo, bylo, že jsme měli individuální plán o jedné větě. My jsme si prostě vybrali jedno ze všech těch témat a na tom jsme spolupracovali a i to vlastně trvalo většinou hodně dlouho. A tak. Taky si osobně myslím, že se v Housing First vyplatí mít sebou vždycky aspoň pár barevných tužek a volný papír, protože se může stát, že příležitosti pro tvorbu individuálního plánu vyplynou úplně situačně. Najednou přijdete za tím člověkem na schůzku a on má jako dobrou náladu, zrovna má prostě období, kdy nad sebou víc přemýšlí a prostě cítíte, že je ta dobrá atmosféra a dobrá příležitost se do toho pustit. A je hrozná škoda to nevyužít, protože ten člověk potom velmi často zase může spadnout do nějaké krize nebo splínu a je možný, že se k nějakému plánování nebo přemýšlení nad těmahle věcma nedostanete třeba další měsíc. A takže je fajn být v tomhle flexibilní a stojí za to na ty lidi opravdu netlačit a klidně prostě počkat měsíc, dva, tři po nastěhování. Není jako nutný ty lidi zahlcovat hned úplně vším, protože už jenom když si vezmete všechny ty dokumenty na začátku, o kterých jsem mluvila, přidáte k tomu vyřizování veškerých sociálních dávek a jiné běhání po úřadech, tak ten člověk tím bývá většinou často úplně zahlcený. Do toho má ještě nějaký jako svůj balík adaptace na život v bytě a všechny ty změny. A vy mu tam ještě přihodíte to individuální plánování. To fakt jako nestojí za to. Často se teda mně osobně stává, že zapomínám s lidmi ten individuální plán reflektovat a vracet se k němu. Je to chyba a určitě se to vyplatí. Zase nejsem si úplně jistá, do jaké míry je nutný mít naprosto striktně stanovené intervaly i třeba v rámci organizace. Je fajn v housingu mít to vždycky nastavené úplně individuálně na toho konkrétního člověka. A stojí za to si nad individuálním plánováním sednout s kolegy a probrat to vlastně v kolektivu. Jak s tím člověkem plánujete, jaký máte plán, nad čím přemýšlíte, jaké máte intervaly pro to hodnocení. Aby se vám na to podíval i někdo jiný, často kolegové můžou mít spoustu přínosných nápadů. No a potom se velmi často mluví v individuálním plánování o tom, že ty cíle by měly být smart, že specifické, měřitelné, adekvátní, realistické, časovatelné. Myslím, že jsem to řekla dobře. A já bych si tam jenom neodpustila poznámku v tom, že se může stát, že ten klient si určí cíl, který není realistický. A i tak stojí za toto respektovat a rozebírat s ním potom ty dílčí kroky. A je možný, že už jenom děláním těch dílčích kroků se ten člověk naučí spoustu věcí a třeba i sám pochopí, že ten cíl realistický není. Kolegové z Holandska nám tohle často ilustrovali na plánu jejich klienta, který se chtěl odstěhovat, myslím, do Ameriky. Přitom to byl člověk s velice nízkým příjmem a spoustu různých problémů. A oni mu řekli, jo, OK, tak na tom jako pojďme pracovat. A vážně si jako rozepsali ty kroky, co všechno je potřeba, aby se mohl odstěhovat, co všechno si musí vyřídit, pozhánět. A opravdu asi v půlce toho procesu ten člověk vyhodnotil, že se vlastně jako stěhovat nechce, ale naučil se spoustu dovedností. A další poznámku mám potom k tomu časování, kdy si určíte, že dokdy ten cíl bude splněný.
Myslím si, že u spousty klientů Housing First tohle může vytvářet spoustu tlaku, který může být až paralyzující na ty lidi. A může naopak víc roztáčet takovou tu spirálu toho, že mají pocit, že se lžou, protože se ne vždycky ty cíle podaří naplnit tak, jak oni si to naplánují, nebo jak si to spolu naplánujete. A potom to vlastně je spíš celý jako demotivační a je náročnější a toho člověka jako znovu nakopnout k nějaké aktivitě a chuti posouvat se dál. Tak, já tady vidím dotaz od Tomáše Bartáka, který se ptá, jestli se stává, že o vypracování krizového plánu žádají samotní klienti. A nám se to nestalo. Myslím si, že to u nás v Brně v tom pilotu to bylo hodně dané tím, že jsme ze začátku neměli tolik lidí, kteří třeba měli s tímhle zkušenost. My jsme si to vypracovávali nějakým způsobem sami ve spolupráci s kolegyní, která dřív pracovala v organizaci, kde tady tenhle nástroj používají, ale vlastně drtivá většina našich klientů s tímhle neměla zkušenost, takže to si myslím přímo takhle nenapadlo. Na druhou stranu, když jsme jim tohle navrhli, tak to pro spoustu z nich bylo zajímavé. Tak doufám, že to stačí zodpovědět. Takhle umím si představit, že v organizacích, které třeba mají klienty, kteří dřív spolupracovali s jinými organizacemi a jsou zvyklí na tenhle krizový plán, na to vypracování, tak si umím představit, že si o to řeknou. Že to bude něco, s čím jsou zvyklí pracovat, třeba i z různých chráněných bydlení nebo jiných typů sociálních služeb. A ještě jsem si teďka vzpomněla, že jsem se nedotkla tématu, které možná taky spousta z vás bude řešit, a to je uschovávání peněz klientů. Myslím si, že to další taková šedá zóna, podobně jako uschovávání klíčů, o kterém jsem vlastně taky nemluvila. Takže k tomu se ještě taky vrátím. To uschovávání peněz je něco, co asi spousta organizací dělá, byť to nemá úplně oficiálně dovolený. A čistě můj osobní názor je, že se vyplatí najít si nějaký způsob, jak v odůvodněných případech umožnit klientům u vás uschovat nějakou přiměřenou částku peněz. Ale nemyslím tím úplně zpětně vyplacený důchod nebo příspěvek na péči ve výši 150 tisíc. To úplně jako asi není to pravé ořechové. Ale na druhou stranu jsou klienti, kteří bývají často oběťmi krádeží, často nemusí mít doma bezpečné prostředí, může tam být právě domácí násilí nebo nějaké využívání i třeba ze strany sousedů. Může mít ten člověk velké problémy s hospodařením s penězi právě kvůli závislosti. A bohužel nežijeme v ideálním světě, kde by každý měl možnost založit si spořicí účet a dostat se do internetového bankovnictví. Takže za mě stojí za to najít způsob, jak mít tohle ošetřené, tak aby to bylo bezpečné pro vás, bezpečné pro toho klienta, aby to bylo transparentní. A samozřejmě je vždycky potřeba si reflektovat, jestli už ten klient to třeba zvládne sám. Podobně je to, že i třeba s tím placením v nájmu, kdy jsou lidi, kde na začátku se prostě vyplatí, aby měli přímou platbu na účet pronajímatele, aby si prostě ten nájem ze začátku neplatili, respektive jim nepřišly ty peníze na nájem do ruky a učili se to vlastně postupně. Já se hrozně omlouvám, uvědomila jsem si, že jsem neudělala slide na formulář na úschovu klíčů. A to je další věc, která může být takovou šedou zónou dokumentace a sociální práce, ale tak
Jsou klienti, kteří mají nějakou sociální, dobrou, zdravou sociální síť okolo sebe, mají třeba kontakt s někým z rodiny, nebo mají dobré přátele, kteří bydlí a mají možnost si vlastně kopie klíčů schovat u nich. Nebo je to vícečlenná domácnost, kde v momentě, kdy jeden člen ztratí klíče, tak je tam partner, maminka, dítě, kteří mají klíče taky a můžou tomu člověku byt odemčit. U osamělých jednotlivců, kteří mají veškeré přátelé na ulici a potom už mají kontakt jenom se sociálními službami, je tohle už docela problém, protože se opravdu stává, že lidi ty klíče ztrácí nebo je zabouchnou v bytech. Takže a nebo se stávají situace, kdy ten člověk prostě zmizí nebo není ke zkontaktování a můžou mít pracovníci podezření, že je v bytě, že je ohrožený na zdraví nebo na životě a je potřeba se k němu dostat. V takovýchhle situacích se vyplatí mít kopii klíčů od domu a od bytu u sebe. Opět je potom na každé organizaci, jak si to, jestli na to vůbec přistoupí a pokud ano, tak jak si to zařídí. Vždycky je potřeba, že jo, aby ty klíče byly v nějaké uzamykatelné skřínce nebo šufleti, aby byly označené. A možná stojí za to mít vytvořený i formulář u té skříňky, že dne tehdy jsem si já, Františka Vopršálková, vzala klíče k sobě a tehdy jsem je vrátila, aby opravdu byl i zmapovaný pohyb těch klíčů a nestalo se, že pak budete 3 týdny nosit na dně kabelky. To taky není úplně jako ideální způsob. A ten klient by měl vědět, kde ty klíče jsou uložené a opět v ideálním světě, aby k těm klíčům, k těm kopiím měl mít přístup kdykoliv. Jednou dobu jsme přemýšleli nad spoluprací se službou, která má provoz 24/7, že bychom tam měli nějakou skříňku a klienti by měli ty klíče vlastně kdykoliv k dispozici. To se nám bohužel nepovedlo zařídit, ale pokud tuhle možnost máte, tak vřele doporučuju, protože tím uchráníte svoje klienty situacím, kdy si prostě v pátek večer zabouchnou klíče nebo je v pátek večer ztratí a do pondělí do rána jsou úplně venku. Bohužel tahle situace, nebo to uschování klíčů bohužel nepředejde tomu, když si ten člověk zabouchne dveře s klíči v zámku. A v takový moment už je to na zámečníka. Případně se stojí za to, pokud je někdo z vás šikovný, tak se naučit pracovat s planžetama a otevírat ty dveře. Můžete tím tomu člověku ušetřit spoustu peněz. Na druhou stranu, ne vždycky to může těm klientům udělat psychicky dobře, když zjistí, jak snadno se dá dostat do nezamčených dveří. Je to vždycky hodně na zvážení. U nás v Brně jsme měli součástí toho formuláře o úschově klíčů, kde ten člověk teda podepisoval s tím, že ukládá tolik kusů klíčů od vchodu, od bytu, případně od schránky k rukám toho a toho sociálního pracovníka s tím, že klíče jsou uložené v té a té kanceláři, v takové a makové skřínce. A tak jsme tam měli rozepsané i to, za jakých okolností může ten pracovník vstoupit do bytu bez vědomí klienta. Na začátku těch spoluprací nám často lidi říkali, no však kdykoliv to není problém. Takže jsme jim museli vysvětlovat, že to takhle určitě nejde, že je potřeba, aby si řekli ty přesné konkrétní situace, protože je to jejich byt, jejich soukromí a my tam prostě nemůžeme vstupovat, jak chceme, že jo? Je to byt, ne azylový dům. Takže nejčastější ty důvody byly právě podezření na ohrožení zdraví nebo života. To se nám bohužel i několikrát stalo, že jsme tohle opravdu jako využili.
U lidí, kteří bývají často v nemocnici, tak to může být i kontrola technického stavu v bytu. Třeba když ten člověk je opravdu nenadále hospitalizovaný, když se mu zhorší psychický nebo fyzický stav a musí ze dne na den do nemocnice, tak je opravdu fajn mít podepsaný souhlas a moct tam jít vypnout vodu, zkontrolovat, že jsou vyplé všechny spotřebiče a třeba tam tomu člověku jednou za týden zajít zkontrolovat poštu a zalít kytky. Ale vždycky záleží na té individuální dohodě. A na druhou stranu jsou klienti, od kterých jsme kopie klíčů od bytu nikdy neměli. A tam jsme se teda aspoň snažili mít kopii klíčů od vchodu od domu, abychom měli případně aspoň možnost třeba zaklepat na dveře nebo se doptat sousedů, jestli je všechno v pořádku a podobně. Tak, to jsou klíče a peníze. A pan Havel se ptá na individuální plánování, jestli podepisujeme individuální plán. Přijde mi, že tam záleží na povaze toho klienta. Právě si myslím, že jsou lidi, kteří moc nemají rádi takový ty formální dokumenty a možná i jako samotný styl toho individuálního plánu úplně nesedí k tomu, aby to ten člověk podepisoval. A na druhou stranu třeba zrovna s tím klientem, který trpí tím duševním onemocněním, o kterém jsem mluvila předtím, jak máme ty jednovětové plány, nebo jsme měli, tak tam jsem ten podpis využívala, protože jsem věděla, že pro něho to bude znamenat ten závazek, jako teď jsem se podepsal a na tomhle teda s tím jako souhlasím a na tomhle budu pracovat. A nedůvěru k podepisování dokumentu klienti mně přijde, že nemají, ale spíš mají sklony podepsat úplně cokoliv, aniž by si to přečetli. Že často jim, když jim jako položíte hromádku formulářů a řeknete jim podepiš to, tak oni prostě začnou podepisovat a vlastně nad tím vůbec nepřemýšlí. Takže jsme často spíš naopak jako zastavovali a snažili se jim vysvětlit, co vlastně podepisují a proč je to potřeba. Jo. Jo, takže ano, ten podpis může dodávat větší váhu. Jo, asi tak. Tak. A já tady mám pro vás ještě pár ukázek grafického zpracování některých plánů. A toto mám vypůjčené z webovek organizace QIP, www.kvalitavpraxi.cz. A je to takzvaný profil na jednu stránku. Je to podle mě hodně zajímavý nástroj, který vlastně ta organizace vyučuje, kdy pomocí různých technik, na kterých se pracuje často i třeba několik týdnů, je vytvořený takovýhle profil člověka, kde je vlastně popsané, jaký ten člověk je, respektive se to opět jako zakládá na popisu silných stránek, takže co na tom člověku mají ostatní rádi, nebo co je na něm dobrého, co je pro něho důležité a jakou potřebuje podporu. Ty profily vznikaly hlavně v oblasti práce s lidmi s mentálním a zdravotním handicapem a často i úplně těžkým, nebo třeba při práci s lidmi s poruchou autistického spektra. A teď doufám, že jsem to neřekla špatně. To se když tak omlouvám. A mně osobně to přijde jako hodně zajímavý nástroj, jak člověk může poznat líp sám sebe, ať už ten klient nebo i pracovník. A zároveň je to vlastně takový jako návod, jak se o vás ostatní lidé můžou v kostce na jedné stránce dozvědět všechny důležité věci. Nevím, jestli pro všechny lidi by tohle bylo zajímavý a přínosný. Na druhou stranu si myslím, že by to mohlo být, že to i možná zajímavý nástroj, jak se líp poznat v rámci týmu. A vlastně Rela Chábová, která ten kurz učila, respektive u ní jsem na tom kurzu byla, mi říkala, že u nich v organizaci má takovýhle profil každý pracovník a mají je vylepený v kanceláři.
Takže jim to i vlastně umožňuje líp se poznat navzájem a dávat si tu správnou podporu ve správný čas. Určitě tady tohle za sebe můžu doporučit. Tak tohle je pokus o individuální plán a takový jako spontánní plánovací diagram, který jsem vytvářela s jednou klientkou, která právě hrozně ráda kreslila, psala si a nebo byla minimálně tady těm technikám nakloněná a otevřená. Takže jsme tam na začátku doprostřed udělali pavouka lidí a věcí, které má vlastně obsažené ve svém životě. A ty jsme potom různě procházeli a do těch jednotlivých sloupců si potom paní psala, co v životě má a co tam nechce. A co v životě nemá a chtěla by to tam. A od toho jsme se vlastně potom odráželi k dalším krokům, takže z toho nakonec vyplynula třeba návštěva psycholožky nebo úvahy o rekvalifikaci a podobně. Tak, paní Lustyková má dotaz, jaké zkušenosti máme s úřadem práce. Jestli pomáháme s vyplňováním a doprovázíme na jednání s úřadem práce. Ano, pomáháme vyplňovat a doprovázíme. Ze začátku skoro u všech lidí, pokud zrovna ten klient si sám neřekne, jako jasně vím, co a jak zvládnu, umím, s pracovníci mám dobrý vztah, není problém, tak určitě doprovázíme. Snažíme se teda ty formuláře s klienty vyplňovat tak, aby si je v prvé řadě vyplňovali oni sami. Byť se musím přiznat, že jsou prostě dny a měsíce, a to teda jako mluvím za sebe, kdy jsem to opravdu spíš vyplňovala za ty klienty, než s nimi, protože bylo prostě práce strašně moc, byli jsme v časovém presu a často ten člověk měl zrovna třeba jako období toho zhupu, kdy měl fakt velký problémy s pitím a se soustředěním a bylo by to nadlouho. Stává se to, není to ideální. Určitě fakt stojí za to vyplňovat s těmi lidmi, postupně to učit a postupem času už třeba přejít na systém, kdy mají předvyplněný formulář okopírovaný a podle něho vyplňují. A podobné je to i s těmi doprovody. Jsou klienti, se kterými chodíme vlastně i třeba po těch 2 letech, tak jsme jako doprovázeli, protože si třeba zrovna s tou pracovnicí úplně nesedli. Nebo tam jsou právě jako hodně výkyvy v té psychice a ten člověk se tam třeba bojí jít, nebo je naopak jako hodně temperamentní a často je temperamentní i ta pracovnice a pak se z toho spousta jako konfliktů. Ale snažíme se, aby ti klienti byli samostatní a už to potom třeba zvládali sami. A někdy to třeba děláme i tak, že tam s tím člověkem třeba jdeme, ale čekáme za dveřmi, aby oni věděli, že tu podporu prostě tam mají, kdyby náhodou bylo nějaký velký nedorozumění, ale zároveň, aby už vlastně jako jednali samostatně. Tak doufám, že to takhle stačilo. Klidně se ptejte dál. A já se posunu ještě k dalšímu obrázku. A tohle je rozvrh dne, který jsme vytvářeli s jedním klientem, který měl právě spoustu nápadů, co by mohl dělat, ale nikdy se do ničeho pořádně nepustil a vlastně moc jako nevěděl, co s tím časem, i když nápadů měl spoustu. Takže jsme si, a do toho měl, teda ještě trpěl docela jako nespavosti a bylo pro něho těžký chodit pravidelně spát a brát správně léky a mít nějaký režim. Takže jsme si vytvořili takových 24 hodin a na post-it papírky si napsal různé aktivity a věci, co by mohl dělat. A potom si vlastně takhle jako vytvářel denní plán.
Myslím si, že mu to vydrželo tak týden a tam vidím možná trošku i háček v tom, že tam možná z mé strany nebyla úplně dostatečná podpora, možná jsme si nad tím mohli víc sedat, víc to reflektovat, aby se vlastně ten nástroj jako třeba líp naučil používat. Ale pořád to má vylepené v bytě a myslím si, že i jako inspirace to může fungovat. A další. Jo, a to už je vlastně všechno. Tak, já opravdu nevím, jestli jsem zodpověděla všechno, co vás zajímá. Tak, dotazy asi nejsou. A pokud byste si přece jenom vzpomněli, že byste něco chtěli vědět nebo vás něco zajímalo, tak mi klidně napište na e-mail, který je tady uvedený. A znovu vás poprosím o vyplnění evaluačního dotazníku a prezenční listiny. Moc to kolegům z MPSV pomůže. A doufám, že se vám to video líbilo a přeji vám všem pěkný den.